A nemůžu, no, můžu už říkat. Pochopitelně psali jedničku, tak nikoho z nás nenapadlo, že ten film bude mít pokračování. To se rozhodlo až po úspěchu, v podstatě v kinech, po diváckém úspěchu. Ale předtím, stejně jako Slunce se na jahody, když jsme začali před 30 lety, přesně to je 30 let, co jsme točili v roce 83 Slunce se na jahody, tak taky nikoho nenapadlo, že to je start trilogie. Takže, ano, milí přátelé, dovolte, abych vás všechny znova přivítal po roce, i když se to zdá, že to je včera, co jsme tady byli, na místě činu, na faře v Babovřeskách a přeju vám a nám všem, aby jsme celý ten měsíc, co tady budeme natáčet Babovřesky 2, uběhl v pohodě, v radosti a v klidu, tak jako to bylo loni. Ježiš, kolem mám nestrmě k jezeru. Akce! To jsou samý důležité informace. To jsem rád, že to je slyšet. No, paní Uda Babovřesky? To je pan režisér Troška. Jistě, ano. Máte venku jaký fombor a mají koláče. Děvčata moje zlatý. Vítám vás. Děkuju moc. A přijměte staročeskou poctu. Ano, děkuji. To jsou holky, jako lus. Je jasné, že tento film jsem dělal s úmyslem a se záměrem jenom pobavit, potěšit diváka, aby zapomněl na svoje trápení, na svoje problémy, aby si přišel do kina vyčistit hlavu a prostě byl spokojený a s úsměvem odcházel domů. Ježišmarja, To je strašný. Já se to nenaučím. Ale ježí snadno, hele, pojďte ještě jednou. Kamž tam jedete? To ukazuje černý brod, prdel světa, ti to někdo ukazuje. Já vám to budu ukazovat, Tak, jo. tak je to ukazuje. A del svět, tady tam pes. Dejte to jí příště. Ne, to zvládne. Zvládnete. Já si to prostě nezapamatuju. Ne. Klid. 105, 7 poprvé. Akce. Kam tam jedete do Černého Brodu? Vždyť je to prdel světa. A ještě tam chci pes. Ano. Stop, máme. Děkuju, Jarmilko, vidíte, jaká je z vás Máme pauzu na oběd. herečka, děkuju. Tak jednu věc vás chci požádat. I když pan Troška mě vykládá, že jsem nahluchlá, tak já nejenom, že jsem nahluchlá, ale neslyším. Moje postava se jmenuje Šoustal. Petr. Nikdo na mě dosavať ani zakřičet nemohl mým jménem filmovým. Nebydlím na místě, kde kino zrušili těsně před válkou. Druhou světovou. Pane, Nejčko jsem je vytáhla z trouby, to si pochutnáte. Teda Andulko s borůvkama. A já nesu trochu smetany od naší tkačeny. Domácí smetana. Ale děvčata, to mě nesmíte takhle rozmazlovat. Tady se podívejte, tady za oknama pánové vyrábějí slunné letní počasí, jo? Stejně takhle je to vlastně s celým filmem Zdeňka Trošky, protože Zdeněk je tak úžasný, že je takovýhle sluníčko pro českého diváka, protože prostě vyrábí, ač nežijem úplně v pohodové době, tak on vyrábí pohodu. A proto si myslím, že na jeho filmy lidi chodí, protože na chvilku se dostanou do pohádky i pro dospělí. Že prostě svět je tak hezký jako v Babovřeskách. Teda to by mě v životě nenapadlo, že tě tady takhle najdu. Jakoby zapadákově. To nevadí. Jak jsi se sem dostala?
No, já jsem se sem dala. Vedle těch hvězd a herců a herček z prvního dílu se tam objeví i Bronislav Kotiš. Hraje v Praze, hraje v Plzni a právě divadelko Pluto, které vedou manželé Kytinčukovi, tak tam z toho divadelka už jsem měl mnoho herců a hereček a tam jsem právě seznámil i s Broňkem Kotišem, který je vynikající komik, vynikající herec a v tomto filmu hraje v podstatě cifršpiona. Co je tohle tady takhle tohle? A tohle to? To si mi snad jenom zdá. Promiňte. Ty se mlezeš za mojí dcerou, nebo co ty, Davidku? I když ta rvačka třeba vypadá jako opravdu hodnověrně, tak musím říct našim divákům, že to všecko přesně na centimetr, na vteřinu, na zkoušení. To? Hezká to takovou. Máme. Počasí je počasí a to neovlivní nikdo. Já jsem říkal, když jsme seděli pod stany a lilo, tak ten říká, no vidíte. Vážení přátelé, film měl končit úplně jinak a protože máme takové počasí, jaké máme, tak skončí tím, že všech 7 babiček odjíždí na neckách daleko do oceánu. Já to dělat nebudu! Ale budeš. Nikdo na světě tím nic neudělá. My jsme si všechny scény, které byly psány v interiérech, dali dopředu, do toho počasí, to znamená do těch interiérů. A pak, když jsme natočili, vysí to sluníčko a točili jsme venku. Takže divák vůbec nepostřehne, že bylo špatné počasí, protože to je, celý film je opět zalitý letním jihočeským sluncem. No, nezaprší a nezaprší. Běháme mezi kapkami deště. Krásný. Vám se tady nelíbí. Já už nechci být filmová hvězda. Já už chci být jenom v kyťasu. Tyhle, konečně si chytnul kšeft, koukám. Sašo! Já dneska netočím, nebo co? Ne, že jo, vy? Hele, pálí se nám to. Proč dělám celý takhle rozhovor veliký s natáčkama na hlavě? Proč nedělám, až když mi ty natáčky sundají a já budu krásná, nebo nebudu krásná, ale tak jako budu ucházejícně vypadat a proč dělám všechno natáčka? Vážně teďka vím, točíme scénu, kdy odjíždíme s mým budoucím mužem Honzou Dolanským do dálky. do Anglie. Ivanko! Právě mi volal šéf v Edinburgu. V pondělí s ním mám schůzku. Poletíš do Anglie? No. A říkal jsem si, že bych tě představil. Fakt? Ale já nemám co na sebe. To zvláštní. Hele, oni tady budou každou chvíli, veď? Pavelec, Voráček, Tlustý kovář, Smoleňák. A je to. Tak to bude bomba. Bomba, myslíš? Ježíši Kriste. A teď všichni na mě, jo? Pojďte nás. Získat hokejisty, tyhle chlapce do filmu moc těžký nebylo. Všechno se odvíjelo od jejich času. Samozřejmě, když by měli nějaké povinnosti ve svých mužstvech, tak to s tím by se nedalo počítat. Ale když jsme s tím přišli, tak projevili obrovskou radost, obrovské nadšení a udělali všechno pro to, aby opravdu ten čas si vyšetřili a v tom filmu hráli. To je zajímavý tohle. Jo, tohle? Zajímavý. A víte to jak od knížáka. Já se s ní kvůli tomu pořád zlobím. Podívejte se, jak začala krásně. Ty stromečky úplně jak živý, že jo? Tady taky. A ona to počmála. No to jsem neviděla.
To je jasná ataka vášně. Jestli něco zapomněla. No. Tady je to fakt bomba. Chlapci, tady bych jednou, až mi bude víc jak pade, tak bych tady chtěl bydlet. To v tomhle životě už ne, ale máte vypnutý telefony? Já nevím, jestli mám vypnout, já ani nevím hlavně, kde ho mám. Víte se co já? Ale tak jako jak bych vám to jako řekl, jako, je to jako taková pohoda, jako výrok a četulku. Ale neožrala, asi měla virózu. To mi říkáš jen tak. Byli jste úžasný štáb, byli jste bezvadní všichni, prožili jsme krásný... Tak znova, jo? Ještě jednou, veď asi, ne? Počkej. Je tady nějaký shooter tamhle. Tak právě teďkon padla poslední klapka. Teda pánova. Všechno dopadlo opravdu, jak jsme si přáli, takže si přejeme už jenom jedno, aby se film divákům líbil stejně jako díl první a možná se jim bude líbit i díl třetí. Takže mějte se moc hezky a brzo na shledky, ne? Babane trošku i štábu, za všechno děčíme a snad jen na dobu krátko se s vámi loučíme. 3, 2, 1. Přijďte do kina, uvidíme se tam všichni. Premiéra je stejně jako v únoru, jako Babovřesky 1. Tak, pozor, abych nevylít, ale stačí mě sledovat ta kamera?